Je to pod Pavlem Hapalem lepší už? Tak samozřejmě je to lepší, protože zvládl 3 utkání doma, nebyl jednoduchý. Porazit Slovácko, Boleslav a Bohemku udělal 9 bodů. Mezitím jsme hráli na Slavii v Plzni těžké utkání, které si myslím jsme odehrali důstojně. A teď se teprve podle mě uvidí, teď je dlouhá pauza, bude příprava, všechno. Ale myslím si, že ta změna byla určitě pozitivní, byla třeba. Ale samozřejmě nemůže být Baník spokojený, kolik má bodů a na jakém místě přezimuje, to vůbec ne. Mnohem spokojenější může být po sobotě, ale Baník, viď Jakube? To já myslím, ještě nás čeká důležitý zápas jistě, mezi Baníkem a Spartou. Je tam ten molkap, že? Ano, 8. finále. Ale tam bych spokojenost asi u vás jako nepředpokládal. Předpokládám, že bude plno. Bude, tak čekám, že bude vyprodáno. Myslím si, že to je zápas vždycky ozdoba. Jo, bude bitva. A myslím si, že to je zápas, který ten tým, který ho zvládne, což věřím, že budeme my, tak ti dá potom hodně i do toho jara, protože pokud půjdeš dál v poháru, tak v té lize je to strašně vyrovnané, jak vidíme, tam jsou 3 body dolů nahoru na to 4. místo. A tady ten zápas si myslím, že bude hodně, hodně důležitý a budeš smutný, asi nevadí. Sázka? Mohlo by proběhnout. Sázka? Něco navrhni. Jsi host i v sobotu, i v teď. A jo, to je pravda. Večeře? OK. Večeře. A kde? No ne, kde? Kde? V Brně. Kde, bo? Na Brně. Na půl cesty v Brně. Přátelé, na půl cesty. A vaříš ty. Zúčastnil ten zápas, mě nezajímá. Ale pojď mi udělat v Brně, já se rád přidám. OK. Večeře v Brně. Šunková rolka, vývar a svíčková na smetaně. Večeře v Brně, to je prohra. Jako nemělo by to být pro celé osazenstvo toho dnešního dílu? Jenom jde o to, kdo to zaplatí, jestli Kuba nebo Marek? Já jsem pro. Co Tomáši? Jeli bychom do Brna? 100%. Večeře v Brně, skvělá. My jsme takhle jsme dělali... A ještě se hlásí Vojta Nouzák, teď do ucha. Ve Slávistu. Když jsme v zimě dělali Jirusora, tak jsme si dali s Baníkem jsme se dali schůzku v Brně. Ve skvělé restauraci a seděli jsme tam asi 12 hodin. To už mi nikdo nevolal, tam jsem nebyl. musím říct, že Brno je byl jsem překvapený, skvělý podnik, skvělý místo, jako parádní to. Začínáte se měli být, kolego. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.